I'm Ben Guerrero with Thomas Hertl as we start training camp here for the Young Stars Tournament. Thomas, first of all, how do you like Penticton? Oh, tak Penticton je velice krásné město, jako je to mezi horama, co se jen tak nevidí, a je to tady opravdu nádherný a myslím, že ty zázemí tady máme výborný a už se dneska těším, až to začne. All right. Well, how about how's training camp going? No, training camp, vlastně jsme měli jeden trénink a dneska druhý a dneska před zápasem, takže jako je lehčí a už se připravujeme večer na zápas a uvidíme, jak to dopadne a doufám, že co nejlíp. Alrighty. How excited are you for tonight's game? No, tak vlastně je to můj první zápas, jakože už budu hrát za Žraloky, tak už se hrozně těším, vlastně je trošku jiný kluziště, než vždycky jsem hrál, tak jsem zvědavej, budu hrát jako na centru s dvouma klukama, s kterým si myslím, že jsme si na tréninku sedli a myslím, že to dneska bude večer dobrý a vyhrajeme dneska. What are your expectations or goals for this week? Tak byl bych určitě rád, abych nějaký gól dal, protože je to tady, určitě jsem od toho, abych ty góly dával a doufám, že se dneska prosadím a udělám všechno pro to. All right, thank you very much. There you have it, Thomas Hertl from Penticton.